Ahoj Benjamínci, světlušky, žabičky, vlčata, skauti, skautky. Milí roveři a rangers, vážení činovníci a outskauti. V tuhletu chvíli je čas vánoční, pravděpodobně rozvážíte všude betlémské světlo. Rozvážíte naději a rozvážíte světílko, které spojuje lidi na celém světě. V letošním roce se povedlo několik vynikajících akcí. Rád by jsem zde některé zmínil. Podařilo se nám vrátit důstojnost polární žirafě, což je setkání rádců a rádkyň. Nejenom to, že byl úspěšný poslední ročník, ale i pro ročník 2018 se počet účastnických míst podařilo naplnit během několika dní. Dostali jsme i zpětnou vazbu od účastníků krajského kola Svojsíkova závodu, které se konalo v Litoměřicích a v Roudnici nad Labem. Ze zpětné vazby vyplývá, že většina účastníků si z tohoto závodu odnesla nevšední zážitky. Také se nám podařilo uspořádat krajské setkání činovníků zvané Sekáč. Toto setkání je dáváno za vzor ostatním krajům. Daří se nám na něj zvát i velice zajímavé hosty. Zároveň se nám podařilo poprvé v historii uspořádat kontingent Přemysla Oráče, který se stal největší skupinou reprezentující Českou republiku na jubilejním 50. ročníku Intercampu v Německu. V kraji se nám daří velice dobře rozvíjet mezinárodní skauting. Například skautům z Litvínova se podařilo uspořádat společný tábor se skauty z Francie nebo společná výprava německých skautů s ústeckými. V současné době také již probíhá naplno příprava všech účastníků světového skautského jamboree 2019 ve Spojených státech, kteří nás budou reprezentovat za Ústecký kraj. Skauti a veřejnost se také o nás mohla dozvědět díky pořádání celostátní akce pro světlušky, žabičky a vlčata pod názvem Umělecká šeska, která je zaměřena na divadelní, hudební a výtvarnou tvorbu. Především děkuji vám všem, kteří jste uspořádali desítky akcí na úrovni družiny, oddílu, střediska či samotného okresu. Přeju vám za sebe, ale i za celou krajskou radu Přemysla Oráče šťastné a veselé Vánoce, krásný vstup do nového roku 2018. Pojďme se společně držet mota betlémského světla, dívejme se srdcem.